Jestli mi můžete říct teda, proč zrovna fakulta technická? Proč zrovna fakulta elektrotechnická? Já bych řekl, že v současné době ta elektrotechnika je na vzestupu víc než kdykoliv jiný. Dalo by se říct, že opravdu ta elektrotechnika obklopuje toho člověka ze všech směrů. V dnešní době každý má mobil, kde je spousta aplikací a nejde jenom o ten software, nejde o hardware, spousta dalšího polehu, sítě a tak dále. Takže z tohoto hlediska, už jen z hlediska toho mobilního telefonu, který využívá každý člověk, je elektrotechnika pro člověka důležitá. Dál se budeme bavit vůbec o elektřině, dodávce a výrobě elektrické energie. To je taky jeden z našich úkolů, kterými se na chvíli zabýváme. Že to dá se říct, že je to klíčový směr v poslední době? Je to klíčový směr z hlediska toho, že lidstvo jako takové je závislé na elektřině, je závislé na dodávce a výrobě elektrické energie. A zkuste si představit jeden jediný den bez toho, aniž byste použili cokoliv elektrického, aniž byste vůbec cokoliv zapnuli elektrické. Technika je kolem nás, takže používáme to denně. Přesně tak, začíná z tohoto hlediska, ale i z hlediska toho, že technické směry nejsou zas tak oblíbené, protože lidi jako nebaví moc přemýšlet, je po technických oborech hlad. A ten náš absolvent je velmi žádaný. Takže když vystuduji techniku, tak mám jasnou záruku práce na celý život. A je to práce v oboru. Nemusím se bát toho, že bych nenašel uplatnění. To je velké plus, další velké plus techniky. Pokud mě to alespoň trochu baví, tak už to ještě rozpůjdu. Protože u nás na FELu se snažíme k výuce přistupovat kreativně. Například v kybernetice a robotice si naši studenti v prvním semestru hrají a vymýšlejí takovéhle roboty, které pak řeší nějaké úlohy v rámci robosoutěže. Třeba poskládá kostku. Ano. Tvořivě přistupujeme opravdu k výuce a snažíme se připravit studenty do praxe, ale nejenom do praxe, dát jim dobrý teoretický background, na kterým oni potom v praxi řešili problémy, které jim dává zaměstnání. Jo, děkuju.